Dobrý večer, jsem Pavlína Wolfová a vítám vás u 360 stupňů na CNN Prima News. Co jsme pro vás celý den sledovali? Podívejte se. Piráti půjdou do parlamentních voleb společně s hnutím STAN. Dnes ráno to potvrdil pirátský šéf Ivan Bartoš. Mají šanci společně získat čtvrtinu českých voličů, na niž si myslí? A změní poměry v zemi, jak tvrdí? Komentátoři Jaroslav Plesl a Radko Kubičko budou hledat odpovědi. Viděli jsme v neděli bouřící dav na Staroměstském náměstí. Připojili se někteří politikové, lékaři i umělci. Reakce? Kritika za bezohlednost, nezodpovědnost a obviňování z extremismu. Proč se na náměstí rozhodl promluvit herec Michal Suchánek? A jak situaci komentuje vědec Jaroslav Flegr? Dozvíte se. Piráti a hnutí STAN míří do podzimních sněmovních voleb společně. Po starostech posvětili toto spojení i členové Pirátů ve vnitrostranickém internetovém hlasování. Je to už druhá nově ustavená koalice, která hodlá ve volbách porazit vládní hnutí ANO. Zisk minimálně 25% hlasů. Takový cíl si pro podzimní sněmovní volby klade koalice Pirátů se starosty. Netají se přitom ani ambicí volby vyhrát. My jsme připraveni, pokud bude mít možnost, ujmout se vedení této země. Chceme společně skutečně nabídnout férový, moderní a bezpečný stát pro 21. století. Piráti se starosty se vymezují proti současné vládě Andreje Babiše a hnutí ANO proto chtějí v nadcházejících sněmovních volbách porazit. Stejný cíl přitom má i trojkoalice ODS, KDU-ČSL a TOP 09. Znovu zvítězit chce ve volbách i hnutí ANO. Premiér Andrej Babiš v partii připustil, že koalice budou vyrovnanými soupeři. Já je nepodceňuji, samozřejmě. A vy jste v politice vlastně doposud nikdy nebyl poražený. Umíte si sám sebe představit v opozici? Jako řadového poslance? To nevím, možná jo. Politolog Josef Mlejnek ale upozorňuje, že vítězství ve sněmovních volbách je pouze formální úspěch. Protože premiéra vybírá prezident a nemusí, není nějak vázán ústavou, že by musel oslovit nebo pověřit sestavením vlády volebního vítěze. Prezident Zeman navíc v minulosti spojování menších opozičních stran proti hnutí ANO kritizoval. Spojili se několik trpaslíků, vznikne velký trpaslík, ale nikdy nevznikne obr. Předseda Pirátů Ivan Bartoš se Zemanem plánuje výhledově sejít. Jedním z témat rozhovoru by měl být právě i prezidentův zamýšlený postup po vyhlášení výsledků voleb. Šimon Pilek, CNN Prima News. No a já ve vysílání vítám komentátory Jaroslava Plesla a Radka Kubička. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer. Že jste přišli. Dobrý den. Jaroslave Plesle, chci sedět ve vládě, kde bude premiérem Ivan Bartoš. Tak se vyjádřil šéf hnutí STAN, pan Rakušan. Splní se mu to? Já nevím, záleží, jak se bude vyvíjet. Podle mě hlavně ekonomická situace související s vývojem epidemie SARS-CoV-2. To si myslím, že je absolutně klíčová věc. To bude mít vliv na výsledek voleb. Co myslíte vy? Tak může, pokud tato koalice, která má docela dobře našlápnuto zatím, i když samozřejmě ten její vnitřek nám zatím ještě není úplně jasný, zejména u těch Pirátů, ale je to pořád přehlednější než ta druhá koalice, tak pokud vyhraje volby, tak stát se to může tam být stejný scénář, jako byl v několika krajích. A nebo v Praze. Zůstaňme ještě u téhle dnešní nově posvěcené koalice. Byl by tam nějaký jiný lídr, než je Ivan Bartoš, přirozený podle vás? Já myslím, že bezesporu by tam byl, ale znovu říkám, ta koalice není úplně, není takhle sourodá, víceméně je proti té druhé, ale není úplně jasná a ani Piráti nejsou úplně jasná strana, jak se budou chovat na té centrální úrovni. Zase můžeme se podívat, jak to bylo tady v Praze, kdy byl nominován pan Hříb, který byl vytažen z klobouku de facto. Nebyl to člověk, který se v pirátské politice nějak pohyboval, ono to ani nešlo, protože Piráti se dostali na politickou scénu jako nový. Takže je to otázka. Já sám nemám úplně jasno, co to je pirátská strana. Zatím. Pořád. Ivan Bartoš jako lídr, možná budoucí premiér. Umíte si to představit? No, umím si to představit, ale když se dívám na tu koalici STAN a Piráti, tak si myslím, že je tam jedno jméno,
které mi přijde jako daleko vhodnější kandidát na premiéra. Nyní u Pirátů je ve stanu a je to liberecký hejtman Martin Půta. Ten si myslím, že by byl daleko vhodnějším kandidátem na předsedu vlády. Tahle koalice bude usilovat o hlasy čtvrtiny voličů, jak avizuje, a navíc spolupráce s další nově vznikající koalicí Spolu. Připomenu, že je to KDU, ČSL, TOP 09 a ODS dohromady. Ti chtějí také čtvrtinu. Nezní to až příliš pohádkově jednoduše? Zní to pohádkově a samozřejmě oni, tyhle dvě koalice usilují o stejný typ voličů. Takže já si myslím, že tam dojde k významným třenicím ještě před volbami mnohokrát a nakonec se může stát, že ten nejsilnější, nejhlasitější předvolební boj bude probíhat právě mezi to těmito dvěma opozičními koalicemi. Které nepřekonatelné rozdílnosti mezi sebou tyhle dvě nově vzniklé koalice, které si pojmenovaly, myslím si, jednoznačně společného nepřítele a vlastně společný cíl, jaké tam jsou? V rámci opozičního boje nebo v rámci opozice jejího úkolu by mělo být získat moc, to znamená odstavit současnou koalici od vlády, a to nejde jinak, než se nějakým způsobem spojovat. Takže to dělají de facto dobře a správně, to znamená, že pracují tak, jak by měli, i když na druhé straně ty úspěšné koalice, nebylo jich mnoho v České republice, skoro žádná, byla čtyřkoalice, která se taktéž začala drolit a rozpadat, ale na zcela jiných věcech, ale super úspěšná koalice byla na Slovensku proti Mečiarovi. Strana demokratické koalice neporazila sice Mečiara, ale odstavila ho od moci, a tak nějak by to asi mělo probíhat, bych řekl, jak to bylo na tom Slovensku. A to se obávám, že úplně neprobíhá právě proto, že jsou tam opravdu některé věci, které... Co to je? No, co jsou ty rozdílnosti? Slyšeli jsme to v rámci koalice Spolu. To si myslím, že nejdůležitější ten spor o přijetí eura. To si myslím, že tam ventilovali mezi ODS a TOP 09 zcela jednoznačně. No a potom samozřejmě o lídry, protože někteří ty lídrové nejsou přijatelní pro ty druhé lídry a pro ty strany. A proto taky třeba ta slovenská demokratická koalice, a zkoušela to i ta česká, ale ne z velkým úspěchem, zvolila lídra této koalice, a to nebyl žádný z těch předsedů. To byl někdo úplně jiný. A to si myslím, že je cesta, kterou by ta opoziční koalice měla jít, a to tedy zatím nejde. Která z těch koalic podle vás vydrží i po volbách? Která spíš není udělaná pro jednu příležitost, totiž volby? No jednoznačně delší životaschopnost bude mít koalice Pirátů a Stanu. To znamená, to by mohlo dál fungovat. Tak, jak říkal Ivan Bartoš, takhle chce i hovořit výhledově s panem prezidentem, že to není v koalice pro volby, ale koalice pro práci po volbách. Já jsem přesvědčen, že ano, ale pan Bartoš zase musí vnímat, natolik už je dneska zkušený politik, že Stan funguje dneska na české politické scéně podobně jako dřív fungovali Lidovci. To znamená, že oportunisticky hledá spojence, kteří jsou na cestě nahoru. Takže kdyby se náhodou ukázalo, že Piráti nejsou na cestě nahoru, tak já jsem naprosto přesvědčen, že Stan se okamžitě od Pirátů odtrhne, jako se odtrhnul od TOP 09. Nebo od Lidovců. Ať to bude kdokoliv, kterákoliv z těchto koalic uspěje, bude se muset porovnat s Milošem Zemanem. Jak ten se podle vás, pane Kubičko, postaví k eventuálnímu vítězi voleb? Bude jmenovat, tak jak se chce ptát i Ivan Bartoš při návštěvě u pana prezidenta, kterou plánuje, bude jmenovat vítěze voleb, respektive lídra, vítěze voleb premiérem? Měl by to udělat, i když u Miloše Zemana není opravdu nic jisté, ale bude záležet na tom, do jaké míry ta koalice uspěje bezesporu, do jaké míry utlumí ty svoje spory a jak k prezidentovi přijde. Pokud tam přijde rozhádaných 5 stran, tak se obávám, že Miloš Zeman toho využije a nejmenuje vítěze vole, pokud tedy ty strany zvítězí. Pokud tam přijde jednotná koalice, která bude mít jasného lídra, jasného kandidáta na premiéra, tak si myslím, že ani prezident Zeman nebude moci od toho udělat něco jiného. Myslím si, že mu nic jiného nezbyde, než to jmenovat. Ale bude skutečně záležet na tom, jak ty strany budou konzistentně působit. A to si myslím, že je opravdu to nejdůležitější. A hlavně, jak říkám, politika je často personalizovaná, tak já si myslím, že by měli mít opravdu zcela jednoznačného lídra. Pokud to bude někdo z předsedů těch politických stran, tak to bude problém. Vítěz je ten, který má většinu v parlamentu ve finále, co si budeme povídat. Myslíte si, že pan prezident bude jmenovat
lídra toho vítězného, eventuálního vítězného hnutí, když to bude jedno z těchto hnutí, šéfem. Ten, kdo si dohodne tu podporu, to nemusí být zrovna ten vítěz. Nemusí, ale pokud jsem dobře slyšel prezidenta, tak prezident říkal, že jmenuje vítěze voleb, který bude mít zajištěnou podporu ve sněmovně. To znamená, že už si dneska otevírá dveře k tomu, aby případného papírového vítěze voleb jmenovat nemusel. A já si myslím, že on už v tuhle chvíli kalkuluje s tím, co bychom si měli říct dneska ve studiu, že absolutně nemáme tušení, jak ty volby dopadnou, protože může se stát, že třeba Tomio Okamura nakonec získá 15%. Je taky možný, že koalice Spolu se vůbec nedostane do sněmovny, protože 15%, které musí získat, je opravdu vysoká laťka. A v ten moment by ta celá hra vypadala úplně jinak. Dostanou se třeba do sněmovny podle vás komunisté? Nevím. Příští. Odhadujete? Nevím. Jak to odhadujete? Nevím. Ta situace teď vypadá poměrně dramaticky mezi námi i pro ČSSD. Já myslím, je možné, že se opravdu nemusí dostat KSČ a ČSSD. Vypadá situace opravdu dramaticky. Záleží také, jak se zachová vlastně k těmto stranám právě ten náš volební systém, protože ten je nastaven tak, že větší politické strany mají větší váhu a to se právě proto se ty strany sdružují, takže uvidíme. Já si myslím, že ten potenciál těch protibabišovských, řeklo by se, nebo protivládních voličů je docela velký. Ta nespokojenost tady s tím vládnutím oligarchicko konfliktem zájmů si myslím, že je ve společnosti velká, to je naprosto evidentní. Už ten zbytek společnosti, kromě samozřejmě těch 30%, co jsou v preferencích ANO, tak je opravdu unavená už z Babiše, je naštvaná, vysloveně to je vidět všude, v médiích, na sociálních sítích, všude, že je naštvaná, takže ten potenciál je skutečně velký. A teď jde o to, jak ten potenciál se spojí. A pokud se spojí, tak to dopadne skutečně jako v těch krajích a Babiš bude odstaven. Pokud se bude spojovat, jak se spojuje dosud, tak je to na vážkách, v tom bych souhlasil s panem Pleslem. Na druhou stranu jste nezmínil tu rostoucí sílu, již jste zmínil vy, SPD se poměrně daří. Souhlasíte s tím, co říkal pan Kubička? No tak já si myslím, že tam hlavně dojde k jedné věci a to je to, jak se bude profilovat ta koalice Pirátů a STANu. A ta samozřejmě musí kopírovat úspěšný recept Andreje Babiše, to znamená říkat, my jsme noví, my jsme nebyli u moci, je třeba to vystřídat, vyměnit a poslat nové lidi. A myslím si, že pokud to budou dělat tímhle jediným možným způsobem, který je správný, tak si myslím, že tím zašlapou do země svého potenciálního koaličního partnera. A pak, znovu opakuju, ta hra bude vypadat úplně jinak. Percentuálně, jak je to pravděpodobně, že se stane příštím premiérem znovu Andrej Babiš? No, já si myslím, že to je 50-50 v tuhle chvíli. Myslíte si taky? No je to malá pravděpodobnost, protože on sice... Tedy nemyslíte, že to je 50-50? No to myslím, že skoro ne, protože tam je problém v těch koaličních partnerech samozřejmě. Jestli Tomio Okamura tedy přesvědčí, jestli Andrej Babiš bude chtít s Tomiem Okamurou jít do vlády, protože přece jenom jaksi ta ostrakizace stran podobného typu v Evropě a v Evropské unii přece jenom panu Babišovi něco říká a proto také nešel do otevřené koalice s Tomiem Okamurou, protože se rád ukazuje v Evropské unii a to by se asi přestal ukazovat, kdyby šel, skončil by skutečně, ať spravedlivě nebo nespravedlivě, jako rakouský Haider nebo Wolfgang Schüssel, když šel s Haiderem do koalice, takže myslím si, že to bude velmi složité. Ale co se týče těch koaličních partnerů, tak ty jsou na dně, to je evidentně vidět. A hledání nových, to je otázka. Samozřejmě jsou určité spekulace, jestli by třeba ODS nešla znovu s Andrejem Babišem, protože, nebo znovu, že jestli by znovu teda v těch rozdaných jestli kartách... Jestli by se nenašli, tak jako se našli při hlasování. No právě, protože ty rozpory opravdu v té koalici Spolu jsou naprosto evidentní. ODS, nebo voliči ODS, třeba když se podíváme tady do Prahy, tak představa, že lídrem tady bude předsedkyně TOP 09, si myslím, že je natolik vlastně nepřijatelná pro takové ty typické voliče ODS, že si myslím, že to absolutně nemůže fungovat. Ale to by asi ta koalice nakonec musela možná být třeba z ANO, ale už asi bez Andreje Babiše. Pojďme
Oni natolik vlastně se vymezili proti němu, že jít přímo jako jeho osobu si myslím, že asi bude pro ně taky nepřijatelné. Ale může nastat izraelský scénář, jako samozřejmě ve velmi modifikované modelu, že tady budeme mít situaci, kdy jediné možné řešení bude, že vládu sestaví Piráti, STAN a Andrej Babiš. A jakékoliv jiné další řešení nebude možné. Pojďme se podívat dopředu a velmi stručně jasně. Bude potřeba vyvést zemi z krize, z ekonomické krize a zároveň, jak tvrdí obě ta uskupení, změnit poměry v naší zemi. Může se to kterémukoliv z těchto subjektů, o nich jsme tady hovořili, podařit? Já nevím, co je změna poměrů v zemi. Co tím chápat? To je prostě velmi abstraktní věc a to říkají vždycky všechny politické strany, jejich lídři, že změní poměry v zemi a nakonec dál žijeme v České republice, tak jak ji známe od svého narození, v podstatě, když pominu komunistický režim a přechod demokratického režimu. Ale klíčová bude podle mě ta ekonomická věc, protože až se budou sčítat škody po covidu, pokud se vůbec budou sčítat, pokud má letos ta covidová krize skončit, je možné také, že bude pokračovat dál, tak já vůbec jako si nemím představit, jakým způsobem se bude dávat dohromady rozpočet, jak bude vypadat hospodářská politika vlády. Krátkou reakci, prosím. Změny poměru, to je naprosto evidentní. Je to odstavení Andreje Babiše, jeho nestandardního způsobu vládnutí s hnutím ANO. Tak to si myslím, že tady tohle se splnit dá, pokud dostane stejný vývoj, jako je v těch krajích právě. No ale, jak jsem tady vždycky jmenoval, tu Slovenskou demokratickou koalici. Ti sice odstavili Mečiara s takovým tím jeho hřmotným způsobem vládnutí, ale nakonec skončili v totálním rozkladu a v totální korupci taky. Takže byť udělali mnohé reformy. Takže si řekneme za 9 měsíců. Pánové, děkuji vám, že jste tu byli. Přeji hezký večer. Díky. Kritiku za bezohlednost a obvinění z extremismu si vysloužili účastníci nedělní protivládní demonstrace v Praze. Proč se na ní rozhodl vystoupit herec Michal Suchánek a proč se nepřidal evoluční biolog Jaroslav Flegr? Obou se zeptám, už za chvíli dostanou slovo. Zůstaňte s námi. "360 stupňů pokračuje, díky, že jste s námi. Asi 2000 lidí protestovali v neděli na Staroměstském náměstí proti vládním opatřením. Demonstranti přijeli z celé republiky a požadovali otevření podniků a škol. Mnozí vyzývali vládu k demisi. V asi dvouhodinovém programu zazněly projevy zástupců podnikatelů v pohostinství, fitness trenérů, lékařů, maturantů anebo podnikatelských odborů. Připojili se lékaři, politikové i umělci. Vystoupil tu bývalý prezident Václav Klaus anebo epidemiolog Jiří Beran a také jeden z našich dnešních hostí, Michal Suchánek. Michala Suchánka vítám právě ve studiu a pozvání přijal také evoluční biolog Jaroslav Flegr. Dobrý večer, pane profesore. Večer. Michale, co říkáte ostrým reakcím na tu nedělní demonstraci na Staroměstském náměstí? Překvapili vás? Dotkli se vás? Tak asi se mě něčím dotkli, ale ani ne, tak nějaký reakce, jako spíš titulky. Byl jsem zahrnutý do něčeho a kdo tam byl a něco slyšel, tak si to udělám nějaký obrázek. Důvod, proč jsem tam šel, je úplně jednoduchý. Já jsem chtěl pomoct Danovi Landovi, který ho znám, o kterém vím, jak to řeší, odkud si prošel, když já můžu mít na určitou patetičnost jeho třeba blanický výzvy nějaký názor. Ale to, že se dostal až do té sněmovny, nějakým způsobem brali vážně, co říkal, tak já jsem si řekl, já mu pomůžu. My jsme si spolu kdysi dávno takhle běhali po Václaváku nebo Staromáku ještě 2 roky před revolucí. A když jemu někdo podsouvá, že to jsou jeho politické ambice, ekonomické ambice, exnácek a takovýhle, tak já jsem si prostě řekl, já mu pomůžu. A potom... To zní, jako když se podporoval předvolební meeting Daniel Landy, teď to vypadá. Tak jste to řekl. Ne, podporoval jsem svého kamaráda a svého přítele. To, jestli tam někdo, já nejsem vůbec proti rouškám, chci se nechat očkovat, vůbec nesouvisí s dalšíma jako řečníkama. Opět se to vzalo šmahem, nějakýma titulkama, jsou výhodný samozřejmě logicky pro ty média, ale u mě je zásadní věc, daný slovo, přátelství a
znám ho a vím to. To, že to padlo takhle, to, že pan prezident nebo ex-prezident něco říká, to je jeho věc. Jeho věc je, co tam říká ten, třeba dejme tomu, učitel. A mě prostě vadí číst o tom, že ty lidi radši měli jít pomáhat do nemocnice. To s tím přece vůbec nesouvisí. Tedy vy jste šel pomoct nebo podpořit Daniela Landu a říct svůj názor a neinformoval jste se o tom, kdo všechno tam bude mluvit, ne, a co ne, říkat? Ne, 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 to není o tom, že bych se neinformoval. Ne. Vy jste to věděl, kdo tam bude mluvit? Ano. Ale nemůžu, nevím, co budu říkat, nebo to je jedno, ale to je úplně jedno. To je můj postoj, můj. Proč vy jste tam nebyl, pane profesore? No, jednak mě nikdo nepozval. A myslím si, že by byl v hodně složitý situaci, kdyby pozval. Protože by bylo jasný, že mě vypískají, tak já jsem tam, ve skutečnosti jsem se tam vznášel nad vodami. Jo, tam mentálně jste tam byl s ním? Ne, několikrát tam prostě zmiňovali. Nevím, jestli tentokrát i jméno, ale byl jsem tam takhle přítomen. Takže jako já se snažím ve všech možných médiích šířit informaci o tom, co se tady vlastně děje a co je potřeba, jak je potřeba chápat to, co se děje a co se proti tomu dá dělat. Tedy vy jste tam nebyl, navzdory tomu, že vy jste byl tím, kdo podpořil právě Daniela Landu a celou tu akci, jo. Cesta ze tmy. Jestli se nepletu, mluvili jsme tady spolu o tom, měl jste spoustu nápadů, které by přivedly lidi zase do koncertních sálů. Chtěl jste kultuře pomoct a to je i to, co vás svedlo sem. To znamená, vy ale nemáte potřebu tímhle způsobem oslovovat DAF a vysvětlovat. Určitě, takhle už jsem říkal, kdyby mě tam pozvali, tak bych velmi váhal a jak se znám, já mám tu toxoplazmu a takže jsem zvyklý riskovat, tak je možný, že bych tam šel a zkusil bych jako vysvětlit i těmhletěm nahněvaným lidem, zoufalým lidem často, že prostě to, proti čemu bojujou, prostě je chybně, prostě zuřej dobře, ale na špatném hrobě. Zuříte dobře na špatném hrobě? Asi jo, ale já chci jenom říct, že ta frustrace přece těch lidí, já jsem se tam pokusil říct a taky jsem byl nervózní, než jsem viděl ty lidi a uvědomuji si, jakou najednou máš de facto moc nad nějakou skupinou lidí, kteří jsou v nějakém stavu. A zároveň bez moc taky ovlivnit, kdo tam stojí a s kým mě ne, potom ve finále hodí do společného koše. Ale to jsem jako v tu chvíli neřešil, ne. Spíš já mluvím o tom, že jestliže si třeba pan Hamáček stěžuje na to, že lidi, nebo obecně, že ty lidi ty restrikce nedodržou, ale vláda dělá všechno, co může. Ono, víte co, teď, ono je to nepřenositelný. Ať už zaměstnanci státní, nebo ale i třeba herci, kteří jsou zaměstnaní v divadlech, nebo politici, chodí do nějaký práce. Já vím, že chtějí to dělat, že to taky chtějí řešit, ale existenční nebo morální, ale asi ty existenční důvody, které prožívají ty lidi každý den, že opravdu skončí špatně, tak to je nepřenositelný. A proto ty lidi tyhle věci dělají. Vy jste řekl, že nechcete přežívat, chcete žít. Jak byste si to představoval v kontextu, v souvislostech? Já jsem si to vypsala včera, 9300 nových případů, 7132 lidé v nemocnici, PES 84. Jak by to žití, normální žití, mohlo za těchto okolností vypadat? Já přece od tohle, já nemám recept na to. Já jsem řekl něco, že už jsem... Na co tedy očekáváte, že vám nabídnou? Myslím, že takovéhle věce, jako třeba s kterou přišel pan profesor a ta cesta ze tmy, pan Lux a Honza Perníček, že to jsou ty věci, které třeba by se daly řešit. A proto jsem tam byl a proto toho na podporu, že tam jde o to dát zkusit znova. Já vím, že to je furt dokola, ale dát znova ještě nějakou skupinu třeba, aby se to řešilo. Ty zmatečný vyhlášení, promiňte, jsem už teď zasíčil, že mají vytočený z toho, nezlobte se. Ty rozhodování, lanovky, ano, ne, lidi tam, že ty lidi fakt se v tom, a já sám to nevím. Já sám to nevím. Tedy chaos je to, co vám vadí. Já bych chtěl někomu věřit, no, vím, že to je těžký, ale když se to takhle mění, tak ta důvěra se přece ztrácí. Vy jste pro tohle vyjádřil pochopení, proto jste se snažil podpořit tu iniciativu Daniela Landy, Cesta ze tmy. Jak se dá žít v této situaci? Nechtějí přežívat, chtějí žít. Je to asi pochopitelné. I vám jako vědci to musí znít jako něco, co skutečně má nějaké ratio.
Já myslím, že je potřeba se chovat rozumně. Měli jsme velkou šanci se do toho normálu tak nějak vrátit. Opravdu už jsme měli tu epidemii na lopatkách a místo, aby jsme počkali ještě 14 dní s těma opatřeníma a nechali vyklesat množství denně nakažovaných pod 1000, tak jsme nesmyslně rozvolnili a naplnili jsme si špitály teď před lednem, kdy přijde úplně jasně třetí vlna, prostě chřipková sezona a ještě to bude okořeněný, že sem přijdou ty... Já se vás skoro bojím zeptat na prognózu, protože už jste prognózy měl, pak jste je relativizoval. Takhle, neptejte se mi teďko na těch 14 dní, co bude teďkon, protože ten leden opravdu nebude hezký. Ale co, jak se vrátit k tomu normálu? K tomu bych chtěl říct. Prostě musíme srazit epidemii tak, aby bylo 500 lidí nakažených denně a všechny vytrasovat. A což to je při 10 tisících udělat. Nových případů denně složité. Vy jste chtěl reagovat? Já jsem chtěl, nám se tady s panem profesorem nebo mně stala taková věc a já to potřebuju třeba vysvětlit. Já už nevím, jestli můžu podávat ruku, nemůžu podávat ruku. Já vím, že to je na míře nějaký naší, ale já tady jdu na záchod, umyju si ruce, tady neustále nosím nějakou dezinfekci, to si udělám, jdu a instinktivně podám panu profesorovi ruku. Pan profesor udělá tohle, já jsem na to zapomněl, ano, asi by to tak mělo být, ale já potřebuji vědět, teď třeba, co by se stalo, když bych vám podal ruku a zase si tu ruku otřel. A vy to nevíte? Já to nevím, proto se ptáme. Téměř jistě nic, ale to je zesilující, to má amplifikační ten, když uvidíte, že flégr vám podá ruku, tak veselé ji budete podávat dalším. Ale teďkon jste viděl tohle a teďkon se diváci dozvěděli, že opravdu je potřeba na tohle myslet a nepodávat si ruce. Takže děláte takovou tu kampaň, co vy tedy postrádáte. Potřeboval byste vědět, proč něco máte dělat všechno, nebo nemáte ano, dělat. Ano, takhle to všechno pojmenovat. A tím, že já to dělám, respektuju to, otírám si furt jak blázen tohle a předpokládám, že by to měli dělat všichni, ale bez toho, aniž by jim někdo pořád jako to nařizoval. To, když se to vysvětlí, tak je to... Máte pocit, že vám to nevysvětlili? Já se v tom ztrácím, proto to říkám. Máte ten pocit, pane profesore, jako člověk, který se na to dívá z odborného hlediska, že to není dostatečně jasné? Není to jasný, ty lidi opravdu nevědí, v čem žijem a nikdo jim to rozumně nevysvětlil. Prostě já to vidím, teď já jsem... Tak tedy dával... promiňte, ale ani vy v tom případě. Ano, tak já dělám, co můžu. Jako snažím se a myslím si, že jsem oslovil už poměrně dost lidí a vysvětlil jsem to, ale tohle se musí dělat nějak organizovaně. Kdo to má vysvětlovat, pánové? Kdo to má vysvětlovat znovu a znovu, tedy proč nepodávat ruku, proč nosit roušku? No tak teďkon třeba tady relativně nově vznikla ta iniciativa Sníh. Když se podívají lidi na ty webovské stránky, tam odborníci dali odpovědi na různé otázky a tam se lecos už dá najít a roste to takovým způsobem, že je šance, že prostě tam se najde. Problém ta toho asi relevantní... bude, jestli vy jste třeba narazil na iniciativu Sníh. Ne. Kdyby tady seděl Andrej Babiš, ano. Co byste mu řekl? Myslíte si, že on je tím, kdo dluží nějaké vysvětlení? Asi jo. Já zase to vnímám trošku tak, že si nemyslím, že se něco stane, když člověk se v něčem neorientuje nebo udělá chybu a řekne, my jsme se snažili, ale udělali jsme to blbě. Sorry, pojďte teďka tyhle ty a zkusíme to takhle. To by měl říct? Já nebudu říkat, co by měl říct. Jako tam se, co byste mu řekl, tak předpokládám, že to by byla vaše rada tedy mu. Já nebudu, ale... Pavlíno, já dobrá, kdybyste ho potkal a mohl mu vysvětlit, proč jste byl na té demonstraci, tak takhle se ptal by se vás. Pane Suchánku, proč jste tam mluvil k tomu rozlobenému davu? No, ale co jste tím chtěl dokázat? Ale jsem to před chvilkou říkal. To byste mu říkal?
No, rozumím, rozumím. Odpověděl na otázku, proč jsem tam byl, tak jako jsem odpověděl. To znamená, vy byste mu říkal, že nemáte dost informací na to, abyste pochopili. Já bych mu řekl, já se jenom už tom neorientuju, jsem zoufalej, jako je zoufalých pravděpodobně víc lidí. A znova říkám, jejich existenční problémy jsou nepřenositelné na ty lidi, kteří berou nějaký peníze nebo nějaký refundace. To tak prostě je. S tím se asi dá souhlasit. Řekněte mi, co by podle vás tedy se mělo teď stát? Z vašeho hlediska. Já to beru samozřejmě velmi laicky. Já pořád věřím vakcíně. To já prostě, jo, mě upřímně řečeno jsem v takovém stavu, že je mi jedno, jestli budu mít v létě tři uši z toho, jo, nebo něco jiného, ale asi tyhle ty možnosti nějakým způsobem to protestovávat. Já třeba furt nosím u sebe testy, prostě furt, jo. Ale já přece tady, vy jste mě zatáhli, já jsem sem přišel jenom to říct, protože mě někdo pozval. Já nemám co a nechci. My jsme rádi, že jste přišel a vlastně říkáte to, co jste říkal na tom náměstí. Co by se teď mělo tedy stát, aby lidé, kteří jsou dezorientovaní, nespokojení, naštvaní, taky unavení, pochopitelně, to jsme všichni od toho března, aby se ta atmosféra změnila a abychom to tedy zvládali lépe? Protože dramaticky lépe to nezvládáme. Takhle. Teď už není v podstatě jiná šance, než zase zkusit těma nejdrastičtějšíma, nejbolestivějšíma metodama zastavit tadyhle tu vlnu. Já myslím, že to bude práce na leden. Ale potom, jako výhledově samozřejmě z druhého konce, provočkovat, co nejrychleji provočkovat maximum lidí. Spějeme k tomu? No, obávám se, že ne, že jediná šance jsou teda ty kraje, kde teda se zdá, že hejtmani, jako že těm záleží opravdu na těch lidech a snaží se udělat maximum. A myslím si, že Evropská unie jim pomůže, že teda zase ty vakcíny sem přijdou, takže teď jde o to. Tedy vidíte to optimisticky. Michal Suchánek řekl, že se nechá očkovat navzdory pochybnostem nějakým nebo nejasnostem. Ano. Vy se taky necháte očkovat, pane profesore? Jakmile to bude možný, tak okamžitě. Jako, ale oni se nechají očkovat skoro všichni okamžitě, protože teďkon uvidějí, jak nedostávají ty vakcíny, ty ohrožený, ty potřebný, a jak to dostávají ty privilegovaný. Češi začnou závidět a hlavně si uvědomují, sakra, tak proč se o to tady ty rvou, aby teda pokoutně dostali ty vakcíny. Takže jako já myslím, že když to zvládne stát a nedojdou nám jehly, tak si myslím, že opravdu do podzima budou všichni. Děkuju za váš názor. Michale, děkuju, že jste tu byl. Musíme končit. Já musím říct, že ale tak jako tak ten stát musí nechat ty lidi věřit v jejich nějakou míru zodpovědnosti. Děkuji. Díky, pánové, díky, že jste tu byli. To je z našich 360 stupňů všechno. Nenechte si ujít zprávy ve 21 hodin, já se těším zítra. Na viděnou.